Krásný dobrý den, milí diváci. Já vás dneska mám tu čest přivítat z trošku netradičního prostředí a to je zámecká zahrada a studánka v Peruci. A je mi velkou ctí tady přivítat paní čarodějku Hanku Hanunu. Hani, vítejte. Dobrý den. Vítejte u nás na Peruci. Vždycky, když uvádím procházku, kam jste přijeli i vy, tak říkám, víte, já vás tady vítám všechny na Peruci. Moje jméno je Hanka Zemanová, ale přátelé mi opravdu říkají čarodějka Hanunu. A to proto, že slovo čarodějka je totiž od slova očarit nebo očarovat a znamená to přimět dotyčného k tomu, aby se sám vědomě rozhodl uzdravit. Co kdybychom začali tady tou zázračnou studánkou, kterou vy tady obvykle začínáte? Jak se vlastně jmenuje? Je to Boženina studánka na Peruci. Samozřejmě to, co vidíte, tak je jeden z pseudostylů 19. století. Je to novogotika a postavili ji tady tuhle krásnou střížku Tunové. To jsou jedni vlastně poslední majitelé peruckého panství, o kterých samozřejmě taky vyprávím. No a já vždycky říkám, máte všichni každý jedno tajné přání a jednu drobnou minci? Jestli ano, tak můžeme jít dolů ke studánce. Tak jdeme. A když někdo nemá minci? Tak dostane minci přímo ode mě, od čarodějky, když nemá minci, když nemá drobnou. Tak tady máte minci, Adriánko, pro každého člena štábu. Děkujeme. Očarovanou od čarodějky. Děkujeme. A můžeme ke studánce dolů, pojďte. Ještě než lidem řeknu, jak si přát, tak jim jenom přetlumočím, co říká studánka, co jim vzkazuje vlastně, ne říká. Jen jedno přání můžete mít a jen skrze zlaté srdce čarodějky vám ho vyplním. Tak to je jenom takový vzkaz od studánky a teď už vám řeknu, jak si přát. Takže, až vám řeknu tři, tak jako byste po té minci do té studánky poslali i to přání. Proč? Protože voda je nositelem energie, vzduch potom uskutečňuje, oheň to je další živel, ten se nás ale dneska netýká, ten pak přeměňuje. No a pak tu máme ještě jeden živel, věděli byste jaký? Zemi. No, s tím bych s vámi polemizovala, i když naši slavianští předkové brali Zemi jako živeli, když věděli, že je to živá planeta, je to éter. Pan Tesla by si s vámi o tom určitě velmi rád popovídal, ale my o tom nemáme vědět, protože z něj jde vzít energie zdarma. No a jak si teda přát? Přání nesmí ovlivnit druhou osobu. Tedy mohu si přát lásku, tak aby někdo miloval mě a já jsem milovala jeho. Ale zadání je totiž důležité, aby to nebylo jednostranné. Ale už si nemohu přát lásku konkrétního člověka, to už je ovlivňování. Ale přát si můžete naprosto cokoliv. Měla jsem tu pána, ten říkal, mámo, dej sem ještě bura, ještě bydlení, co kdyby to náhodou fungovalo. No a vidíte, protože už jsem tady, vlastně začínám čtvrtou sezónu, tak pán mi tady byl dokonce poděkovat hned o druhou sezónu, protože tady byli přímo u té první, na tom začátku a říkali, že sehnali úžasné bydlení, o kterém se jim prostě vůbec ani nesnilo. Vůbec lidé mi sem jezdí poděkovat a tvrdí, že se jim začarovaná přání plní. Jestli se splní i vám, to uvidíme. Nicméně Tara, jenom proč takhle mluvím o Zemi a říkala jsem, že je to živá bytost. Naše planeta je opravdu živá bytost. Jmenuje se Tara, nikoli Gaia, ale Tara. Je to ta, která hostí Ra. Ra je naše, nikoli egyptské. Je to naše, původně staroslavianské. A je to opravdu energie, která jde od nás nejbližší hvězdy ve vesmíru, vlastně ze Slunce. Tedy Tara, ta, jež hostí Ra. Tuhle energii, tu prapočáteční. No a teď už teda máte všichni přání, tady jak jste. Takže pozor. Raz, dva, tři. Tak. Anál natara. To to chýlky jen, ty ví.
A teď už to nechte na studánce a na nebesích. Vesmír už si s přáním poradí. Moc krát děkujeme. A teď úplně cítím některé diváky, kteří se ptají, a kde paní čarodějku Hanunu najdeme? Máte nějaké webové stránky? Určitě. Webové stránky fungovaly, nefungují. Fungovaly, teď zase nefungují, takže se omlouvám, mám kamarádku, ta se o to stará, a protože je to velmi dobrá kamarádka, tak to samozřejmě vypadá, jak to vypadá. Nicméně mě najdou na Facebooku jako čarodějka ze Studánky, anebo pak Hanka Hanunu. A tyto komentované procházky jsou sezónní záležitost? Ano, je to sezónní záležitost. Jsem tady od dubna až do září každý víkend. O prázdninách někdy jsem potom i přes všední dny, ale to všechno najdou jako informaci právě na tom Facebooku, anebo určitě najdou někde plakáty rozvěšené a tady u Studánky visí na domě, který je u Studánky plakáty, takže tam určitě je kontakt a tam se mohou lidi zavolat. Ani ještě než se přesuneme na další místo, které jste nám naplánovala, tak bych se vás chtěla zeptat, tady jste prováděla rituál, to očarování Studánky. Ono to vypadá jako, že to je jenom tak na povrch, ale my jsme se spolu bavili, že vy máte velké zkušenosti a že jste si prožila spoustu věcí. Mm-hmm. Co to je za kouzlo, za magii, co tady provádíte? Tohle je kouzlo života, ale... Mám takovou schopnost, kvůli které mě dokonce kontaktovali a nebudu říkat, kdo je to dvakrát vlastně během roku. Chtějí se mnou spolupracovat a ta schopnost je, nebudu opravdu říkat kdo, ale ta schopnost je, že se dokážu podívat do každého člověka na téhle planetě a je mi úplně jedno, jestli je na Sahaře, jak jsme si povídali v autě, nebo na Sibiři, nebo prostě někde, úplně někde v Americe nebo kdekoliv jinde. Prostě já si přitáhnu tu duši a podívám se do ní. Ale tím samozřejmě, když máte takovouhle schopnost, tak k tomu musíte mít také morálku, protože tyhle schopnosti se nesmí zneužívat. Ta morálka musí být v tomhle případě hodně vysoká, i když občas taky, když potřebuju, tak se kouknu, co si budem povídat. Vypackuje vás to nebo v pohodě? Ne, zatím ne. Nezneužívám to nějak, abych to ovlivňovala, spíš jenom, že se člověk podívá, řekne si, když už si řekne proč, nevím proč se to tak děje, tak se podívá. Ale díky této schopnosti se umím podívat právě do každého člověka a dokážu se podívat úplně do té podstaty a tam vlastně najít i podstatu nemocí, závislostí a problémů, protože plno lidí hledá řešení svých problémů a nemůže ho najít. A je to proto, že právě když nevidíte ten správný problém, tak nemůžete najít řešení. Můžu se na vás naše diváci obrátit, kdyby měli nějaké trápení? Fungujete i jako určitě, takhle? Určitě, funguju. Zase stačí na tom Facebooku napsat mi zprávu na Messenger, nebo je tam telefonní číslo vždycky u těch plakátků a podobně. Takže určitě je tam e-mailová adresa, takže si myslím, že určitě mě dokážou diváci najít. A když si zadají čarodějka za Studánky, tak na ně někde na Google určitě vyskočím. Dívám ještě něco, co bychom tady u Boženiny Studánky mohli zmínit. A každopádně děkujeme vám i Studánce. Jenom to, že už tady žiju 8 tisíc let. Dámy, já vím, na to vypadám dobře, ale hupněte tam a za 8 tisíc let si to povíme. Ale i když já myslím, že už můžeme jít dál. Tak jdeme. No a tohle je naše vlastně u bývalé Křesinově tvrzi. Je naše první zastávka na první lavičce, protože u mě se hosté prostě mohou posadit u každého vyprávění. No a tady začínám svoje vyprávění slovy, jak se tak začínáme toulat historií. Zabloudili jsme do doby, kdy se teprve začal utvářet středověký ráz této krajiny. Ocitli jsme se v čase, kdy země a lidé začaly dostávat svoje první pány. Začali stávat zbožím. No a i Perut se stává takovým šlechtickým zbožím. A tak je roku 1170 jako jeden z prvních majitelů zapsán měšek z Peruce. Ale zbytek já už bych asi nechala pro diváky.
My jsme se po cestě, co jsme se sem přesouvali, bavili o staroslavěnštině. Říkám to ano, správně? Ano, staroslavěnštině, ano. Nepřeslechla jsem se. A já jsem se ani nepamátla, ano, jak se mám to vyprávěla u studáky. Ano, nepřeslechli jste se, já jsem se nepřeřekla, ani jsem se nepamátla, opravdu jsme se kdysi jmenovali Slavjané. Dokonce jsem viděla dokument o zachráněných mapách z Alexandrijské knihovny a v tom dokumentu byly ukázány mapy a na jedné z těch starých map byla nebo území, které zahrnovalo i naši zem, daleko větší bylo teda, musím říct, označeno jako říše Slavik. Tedy nikoli Bohemia, Čechie a tak dále, ale Slavik jako taková. No a proč Slavjané? Protože naše řeč je velmi moudrá. Naše řeč je vlastně řečí planety. No a každá slabika znamenala jakýsi tvůrčí proces. A slabika la znamenala něco, co z nás vyvěrá. Tedy do dneška slyšíte ve slově hlas, vlasy, vlastnosti a podobně. A tak Slavjané vlastně znamenali lidé, kteří ctili ducha národa, který vyvěrá z odkazu jejich předků. Slované jsme se nám vlastně vnutili tento název násilím, protože slabika lo znamenala otroctví a porobu. A když chcete porobit takhle moudrý národ, musíte to udělat tak, aby za symboly šly smysly. Ještě jsi se zmiňovala o tom, že my jsme přesně na pomezí východního a západního světa? Ano, a takhle jsme žili, vždycky jsme tady v tom srdci Evropy žili, na té hranici. Právě ta říše staroslavianská nebo ta Slavik říše byla opravdu, v podstatě bych skoro řekla, až téměř do poloviny Německa a dolů potom ještě jakoby přes Rakousko dolů. Ale ty hranice opravdu byly tam někde v těch místech mezi našimi hranicemi a západním Německem, bývalým západním Německem teda, samozřejmě. A je to proto, že východ je říše živých, my jsme pořád ještě patříme na východ, a západ je říše mrtvých, sever je pak říše předků. A jich? Jich, já nevím, já jsem to nikde nenašla, ale řekla bych, že je to vlastně o životě jako takovém. Mm-hmm. Takže my jsme ve středu. My jsme ve středu dění, ano. A proto to taky máme nejtěžší a proto jsou tu tak obrovské zkoušky na tu českou zemi. No, máte k tomu ještě víc informací? To si myslím, že by diváky zajímalo. Tak já myslím, že určitě, že si mohou přijet, protože ten úvod u studánky je o těchhletěch informacích, o pradávných Slavjanech a o té české řeči. Jenom určitě diváky bude znamenat zajímat, co vlastně znamená, když už jsem mluvila o slově čarodějnice, co znamená slovo láska. Tak já vám to prozradím. La je něco, co z nás vyvěrá, to už víte. As je něco, co trvá, nebo nekonečná podstata. A nebo se také takto označuje duše. Proč? Protože A znamená uvědomování si a S souvislostí. Proto se takto nazývali taky Asové, naši předkové, tedy lidé duše. No a K něco ukončuje nebo přeměňuje. Proto i dodneška slyšíte ve slově kat nebo smrtka. Aha. A tak láska je dar, který vyvěrá z nás samých a trvá až za smrt. To zní velice zajímavě a milí diváci, na dalším stanovišti jsme si pro vás připravili vysvětlení, kdo a co je to čarodějnice a proč se to tak trošku zvrtlo. Hani, my jsme divákům slíbili, že se zmíníme o těch čarodějnicích, protože teď se pohybujeme okolo doby, noci, kdy je pálíme. Jaký na to vy máte názor? Je jen jedna jediná noc v roce, kdy je nebezpečné vystrčit nos z domovních dveří. Kdy je lepší zavřít dveře na petlici a zabednit okna. A nejlépe si i zacpat uši. Abyste neslyšeli šílené kvílení a taky škrábání drápů a přerostlých nehtů na okenice a skuhrající hlasy prosící o pomoc. Nesmějte se, to je vážná věc. Ano, pardon. Které se vám zarývají až do mozku a do morku kostí. Takhle totiž lákají čarodějnice své oběti, hlavně muže teda, do svých spárů. A když jim podlehnete, ocitnete se navždy
tenatech temnoty. Musím se omluvit divákům, protože ano, procházky jsou od dubna, ale já od 18. do 21. letím na sabat do Španělska. Takže tento víkend procházky nebudou. Tematické. Není to sabat. Jinak mimochodem slovo sabat je zřejmě od židovského šabat, tedy volný den. Takže i čarodějnice tento den mají volno a proto si mohou... Tak krásně zaletit a vyrazit z kopítka, ano. Zřejmě také se váže k římskému slovu Saturnálie, ale samozřejmě k keltskému svátku Beltane. Mm-hmm. Také se tomu říká Valpružina noc, že, protože svatá Valpurgie byla ochranitelka vlastně žen, nebo patronka žen jako takové v církvi a tak podobně. Já se omlouvám, já už jsem to přednášela, to už je díl, takže si nespomenu úplně na všechny detaily. Co se týká toho Beltane, tak to byl vlastně svátek, kdy se konečně vyháněl dobytek na jarní pastviny. Mm. Takže ono to bylo takové trošičku spíš jako praktičtější záležitost. Nicméně z pověr jako takových prý byl Beltane úplně úžasný den na začínání nových projektů a prostě vůbec, jako abyste vystoupili tou správnou nohou nebo šli znova s tou správnou nohou a začali nové věci. Jediné, pro co nebyl prý dobrý, byla svatba. No já se nedivím, protože dámy, jen tak mezi náma, když víte, co se slítá tu noc, že jo, tak která z nás by se o svatební noc chtěla dělit s chlapem, s nějakou takovou, že jo. Hele, ale s jakou? Tak to já vám můžu dokonce přečíst, protože já tady mám na starých listinách, jsem našla ty největší špičky čarodějnic, které vůbec ve světě existují. Takže jednu takovou, jednu nebo dvě si můžeme představit. Určitě. Mimochodem, když jsem tady měla své temné vyprávění před rokem na čarodějnice, bylo to teda den o den dřív, 29. I přesto, že jsem tam nedávala dětské vstupné, tak mi děti přišly, protože jsem nečekala teda, že v noci mi přijdou lidi i s dětmi, ale přišly a když jsem začala mluvit o čarodějnicích, děti postupně odcházely. Co nedivím, jak můžete takový ten hlas zastřít. Takže jinak já teda si vyndám starou listinu z kabelky. Určitě, a než se proto vrhnete, tak já bych měla ještě jeden dotaz. Ano. Kdy se to stalo, že se vlastně jako čarodějnice začaly upalovat? Proč se ženy, proč na ně byl pořádán takovýhle hon? Bylo to určitě církví. Víte, já bych se nerada pouštěla do těchto dějepisních záležitostí, protože to, co se dělo z nějakého důvodu, kvůli celému, jakoby celé tomu vývoji a té evoluci naší duše. Nicméně byla to církev, kdo vlastně tyhle ženy v podstatě dehonestoval, protože oni to byly velmi moudré děvy. Mm-hmm. A proto děvky, je to od slova vlastně děva, oni to takhle dehonestovali šíleným způsobem, jinak tohle byly velmi moudré ženy. A byly to ženy, zřejmě měly podobné schopnosti a možná ještě daleko větší než já a opravdu uměli dotyčného, když k ním přišel o pomoc, tak oni uměli ho přimět, aby se on sám rozhodl se uzdravit. Protože je velmi mylné očekávat, že vás někdo uzdraví, že vás někdo udělá šťastným, tak to prostě není. A pokud si říkáte, víte, mně se nelíbí, co žiju, tak já vždycky říkám, tak to změňte. Ale musíte to změnit nejdřív uvnitř sebe. Protože to, co je uvnitř ve vás, se pak odráží na povrch. To, jakým opravdu člověkem uvnitř jste, takový život žijete navenek. Takže to nebyly bradavice na tom chlup, dlouhý nos, drápy. Ne. Bylo nutné je dehonestovat, protože lidé jim hodně věřili, protože, říkám, byly to velmi moudré ženy a církev potřebovala, aby jsme věřili v Boha. I slovo Bůh je vlastně slovo, které je zkomolenina. Je to původně slovo Bůh, teda B-U, O a H a znamená vlastně bytí v okruhu okolnostmi určených hodnot.
Takže možná z nich někdo měl strach? Určitě, jako vždycky je to o strachu z moudrosti. Vůbec celý tenhle svět je o strachu z moudrosti. Ale my se nebojíme. Takže v souvislosti s tou svatební nocí, jak jsem zmiňovala, jako první tedy představím krásnou Chedipé. Ta úplně původně pochází z Indie a na ní si ukážeme, jak se žena stane čarodějnicí. Chedipé je určitá forma hybrida čarodějnice a upíra, kterým se žena stane, když zemře nepřirozenou smrtí. Například během porodu, sebevraždou nebo třeba když zemře jako prostitutka. Chedipé je popisována jako velmi krásná, ale velmi vyzývavě až vulgárně vyhlížející žena, která se pohybuje nocí tak, že jezdí na tygrovi. Vybere si dům, na který zaútočí zcela nahá a pomocí magie si násilím otevře dveře. Poté všechny obyvatele domu kouzlem uvede do hlubokého spánku a pak se začne krmit. A proti gustu, že a tak dále, prostě tak, že saje mužům jejich mužskou sílu. Pánové, prosím vás, jenom přes prsty u nohou. Buď všem, nebo jen tomu nejsilnějšímu v domě. A nebo jen tomu muži, kterého v domě nenávidí nejvíc. Prosím ji nezaměňovat za tchýni, Chedipé. Muži jsou ráno v podstatě nepoužitelní, jsou malátní, slabí a cítí se jakoby po opici. Chedipé někdy své oběti ve spánku i znásilňuje. Pánové, on vám ten blažený úsměv hned stuhne, protože manželka vás okamžitě začne podezírat z nevěry. I v téhle bleskové manželčině podezíravosti má prý samozřejmě své kouzelné prsty Chedipé. Takže i ve dne vás, pánové, čeká utrpení. Opravdu, moji milí, věřte mi, o tenhle noční eskort byste fakt nestáli, protože Chedipé, jak si na někoho zasedne, tak v této činnosti údajně pokračuje, až dokud svou oběť neusmrtí. Navíc se Chedipé živí i utrpením, které vyvolává svou přítomností v kdysi šťastném a fungujícím manželství. A pokud jí to nestačí, tak svým obětem ve spánku do různých otvorů na těle vkládá hořící tyčinky. A pánové, buďte ostražití, protože takových Chedipé běhá po světě. Tak a teď vás trošku schladím po té naší Chedipé. Za druhou čarodějnicí se vydáme na sever, na britské ostrovy. A máme tu suchou Angličanku Nelly Longarmsovou. Pokud se někoho v Británii zeptáte na čarodějnici, tahle se mu vybaví jako první. Legenda o ní totiž pochází z anglického Durhamu a tamní kronikáři ji popisují jako seschlou stařenu s příšerně dlouhými kostnatými pažemi a divokými vlasy. Její jídelníček je velmi jednotvárný. Pořád dokola si pochutnává na mladém dětském mase. Skrývá se prý pod hladinou rybníků jezer řek a své oběti stahuje do hlubokého, mokrého a tmavého hrobu. Říká se o ní, že kolem sabatu se prochází vesnicí a vydává nepřirozené podivné zvuky. A když narazí na dítě, pokusí se ho nalákat pod nejbližší vodní hladinu a usmrtit ho. Neslyšeli jste něco? Ne? Já jo. Hani, já jsem se tady potají trošku smála za kamerou, protože to bylo skvělý. A ve vašem podání teda pecka. Je pravda, že mi odcházeli děti. Že mi z procházky odcházeli děti. Já se nedivím, já taky jsem odešla. Ale Hani, měli i staroslavjani nějakou čarodějnici? No, máme. My Slované, jako všichni Slované a staroslavjané, máme tu nejstarší čarodějnici. Protože patříme k nejstarším obyvatelům této planety, tak máme taky tu nejstarší čarodějnici vůbec ze všech. A víte, která to je? Ne. No, já myslím, že ji určitě všichni znáte. Je to Baba Jaga. No jo. Je to Baba Jaga, ano. Vy víte, že žije v lese, hluboko v lese, v takovém moderním mobilhomě, protože je to chaloupka na kuřích nožkách a její největší jaksi záliba je starat se o kamna. No, nesmějte se, to je vážná věc. A
Když samozřejmě cestuje dál než po lese, kde jí stačí její chaloupka, tak to sedne do hmoždíře a potom tu palici od hmoždíře používá jako kormidlo. No a samozřejmě si i ona pochutnává na lidské mase a nejradši má dětské křehké maso vařené v polévce. Samozřejmě ano, tahle čarodějnice si myslím, že vznikla původně jen proto, aby děti nechodily, vlastně děti se tím strašily, aby nechodily daleko do lesa a v podstatě poslouchali rodiče. Ten erb na té bráně našeho perutského zámku, teď je krásně nově zrekonstruovaný, je v soukromých rukách, tak ten erb, který vidíte, to je erb Hroznatovců. No a ten erb má takovou zajímavou legendu okolo svého vzniku. Říká se, že kdysi dávno lovil kníže v hlubokých lesích a ulovil nádherného jelena. A když mu jeho lovčí podával to ulovené paroží, tak ale přitom upadl do bláta a tak dostal do erbu černé špinavé paroží. Je smysl pro humor. Určitě, určitě. No a tohle je naše další zastávka vlastně zase u lavičky, kde se mohou vlastně naši poutníci, kteří jdou procházku s čarodějkou, posadit. No a my můžeme zase o kousíček dál poputovat tamhle do zámeckého parku. Hani, my už se blížíme do cílové destinace. Ano. Ale tady jste nás ještě zastavila. Co to tady vidíme? Tohle jsou vlastně sloupy, které byly okolo staré hraběcí cesty. Ta vedla z Litoměřic přes Libochovice až sem, promiňte, ne z Litoměřic, ale z Roudnice přes Libochovice až sem na Peruc. A zajímavostí této cesty bylo, že po každém projetí kočáru ji museli zametat cestáři, aby to prý tak nedrncalo. Jinak my v našich příbězích jsme nechali tamhle na naší předposlední zastávce, vlastně procházky jsme nechali pana knížete Františka de Paulu Antonína odpočívat v pokoji a teď už vlastně bychom došli pod pergolu u muzea, kde procházka končí a vyprávění je vlastně a vyprávění na závěr jsou vzpomínky. Vlastně nejenom na knížecí rodinu, ale vzpomínky dokonce i mé babičky, která tady velmi dlouho, která se tady narodila, i její maminka, tím pádem i moje maminka. Haničko, my vám moc děkujeme, protože i když bylo lehce chladno, hodně větrno a pár kapek na nás dopadlo, tak jsme si to s vámi moc užili. My jsme teďka na vaší cílové destinaci. Co byste nám ještě tak jako chtěla říct? To, že tady procházka s čarodějkou končí, celé to vyprávění příběhů o majitelích perutského panství, protože jsou to opravdu příběhy a nejenom tak jako navážno, já jsem říkala, že dokonce citují Junga a podobně, ale také vám také během vyprávění vyprávím o tom, jak se rytíř Jan Hruška uchlastal k smrti a podobně. Takže nebojte se, myslím, že vás to bude bavit, dokonce vám řeknu, co vlastně protrávili vojáci, kteří se usadili tady v nedalekém Černochově. To všechno tady u muzea pod pergolou končí. Hani, co je podle vás to pravé duchovno? Co je to pravé duchovno? Já to řeknu asi takhle, jak jsem říkala, že se lidé i ptají, kdo má největší úctu k životu. Je to ta, která vám ho může kdykoliv si vzpomene vzít. Má tak obrovskou moc, ale nikdy ani na setinu vteřiny jí nenapadne tuhle moc neužít a přijde vždycky včas podle platné předem připravené dohody. Ona totiž ví moc dobře, že tenhle život tady je dar, že tohle je jízda. A moc dobře ví, že potom už totiž asi nepřičichnete k růžím a nezajdete si na ryby. Možná, že ani nepřečtete dětem pohádku. No a už nikdy neucítíte tu vůni večera po letní bouřce. A ani nebudete mít ty motýly v břiše, když jdete na první rande a dostanete první polibek a někdo zašeptá, miluji vás. A tak, jestli se můžu přimluvit,
pohlaďte kočku, když se vám otře o nohy. A poslouchejte, jak zpívají ptáci. A nenechávejte na sebe čekat ty, kteří vás mají rádi, protože jejich čas tady je stejně vzácný jako váš. No a naslouchejte především svému srdci. Je to ten nejlepší přítel a rádce, kterého jste kdy měli. A milujte, dokud to jde. A říkejte, mám tě rád, dokud ještě máte čas. Protože to nejvyšší duchovno, které tady existuje, je prožít neobyčejně obyčejný život. Děkujeme. Taky děkuju. Děkujeme. A milí diváci, pokud se vám tato procházka v Peruci líbila, budeme rádi za sdílení a když i osobně navštívíte tady čarodějku Hanunu. Mějte se krásně a třeba zase někdy z jiného místa naviděnou. Naviděnou. A těším se.